Česká štafeta se oproti včerejšímu rozběhu zlepšila, bohužel to nebylo o tolik, jak byste si určitě přáli. Zdeňku, ten váš úvodní úsek vypadal celkem solidně, vy jste předával na úrovni Brazilci, i ta předávka samotná na Honzu vypadala dobře. Ale prostě i kdyby ta předávka, můj úsek vypadalo sebelíp, jsme prostě jeden tým a spolu jdeme nahoru, spolu jdeme dolů. Olympijský sen se nám malinko vzdaluje a pravděpodobně rozplynul a věřte, že nikoho to nemrzí víc než nás, než nás až trenéry. A budeme prostě pracovat dál, ať uděláme dobrý výsledek na mistrovství Evropy a zkusíme to hodit za hlavu a připravit se. Myslím, že jsme tomu všichni dali maximum. Připravovali jsme se spolu vlastně měsíc a půl v kuse, celou přípravu jsme absolvovali a nezbývá, než věřit, že uděláme nějaký výsledek na mistrovství Evropy. Honzo, u vás ta předávka opět byla hodně na knop, neměl jste obavu, že jste přeběhli, protože tam to bylo opravdu hodně těsné. Ne, určitě jsme nepřeběhli, bohužel jsem naháněl Honzu a už jsem na něj musel zvátat brzdí. Myslím si, že tam byla ztráta 2 metrů, což je hodně znát a věřili jsme si navíc a já jsem hrozně zklamaný. Honzo, jak jste se cítili v té zatáčce? Je těžký to hodnotit kladně, není tohle vůbec to, proč jsme sem přijeli, takže nemám k tomu víc co říct. Ondro, pro vás na finiši asi už hodně těžký udělal, tam byl opravdu rychlí borci, ale asi obrovská zkušenost pro vás, je to jedna z velkých akcí, vy jste nejmladší z toho kvarteta. Tak já jsem si zkušenost získal z minulých sezony, ale tohle je škoda, no. Musíme teďka z toho oklepat, odpočinout, dostat se do toho a připravit se na mistrovství Evropy, kde třeba můžeme udělat nějaký zážitek pro Českou republiku. Pojďme držet palce na mistrovství Evropy, že si spravíte chuť. Věřím, že jo.